Takže dámy a pánové, já vás teda vítám, dnes jsme ve Zlíně a je to teda masakr, totální masakr, jak můžete vidět, tak vůbec jsem nenašel parkovací místo, tohle je prostě šílený, tohle je prostě jen úplně na hlavu tady. Tady jsou všude auta, všude prostě na chodníku, jo, před chodníkem na chodníku, tam kde jsi v zahradě, tam kde jsi u Bečvy, no masakr, tady úplně parkuje všude možně, kde se dá, kde se nemá, no masakr, a já říkám, co tady budu dělat? To je prostě masakra, nemůžu kde zaparkovat to svého plechového miláčka, to je masakr prostě, říkám ty kráso, co budem dělat. Jsou úplně z toho nervy a ještě tady budu čekat nevím jak dlouho, kolik hodin, protože to je tady úplně normální věc, jo. To je prostě masakr. Každopádně dneska dáme GTA, teda doufám, že se dám nějak dohromady, není mi úplně nejlíp. Nevím, včera mě co si přepadlo. Akorát to jsem to měl, jo, špagety jsem měl včera, no, nevím. Nevím, doufám, že to je nějaký virus, moribundus, nebo něco takového. Tomáško, zčiš si to? No, uvidíme, když tak dneska hodíme GTA 5, jinak minister, jak on se jmenuje, ten youtuber, minister Mystery, který vlastně dává stírací losy a bouchá bedny, ale super kanál, ale teď opět někdo nahlásil za to, že jakože očkuje, aby všetci hráli bedny a tak, ale to vůbec jako... S tím já nesouhlasím, hele, to je každého věc a další věc je to od 18 let. Takže vůbec nechápu, že někoho napadlo při nějakou vlaječku nebo co, prostě nahlásit videa, říkám, to se není možné. Podle mě to bude jenom prostě závist, nic jiného. Takže Minister Mystery je prostě úplně super kanál a prožil si svoje. Právě má tam teďka poslední video konec a to určitě zhledněte, spíš teda poslechněte. Takže vůbec neví, co bude dál. Já teda držím palce, aby to proběhlo v pořádku, čeká nějakou kontrolu videí, tak snad to projde a bude vysílat dál, tak uvidíme, no. Jak říkám, jsme tady ve Zlíně, jak blbci tady čekáme, vůbec nejsem zaparkovaný, vidíte, tady jsou auta, takže tady blokují pěkně autka. A já prostě nevím, kam to mám položit, já nevím, na sloup, na střechu, nebo kde to mám jako hodit, jo. No, nejsem kozy, nejsem Arabela, že udělám prstenem a to si dám do kapsy. Já fakt nevím, tyjo, jsem z toho fakt na nervy tady. V tom Zlíně to je vždycky masakr, tyjo. Dneska páteček, jakože pohodička, ale není mi úplně nejlíp. Doufám, že se nám nějak dokupí a dovolím na stream. Zdravím Máru, čau Máro, hele, pořádný kameník, bouchač, největší bomberman, tyjo. To je prostě jede totální bomby, ale rakety, party. Jinak mám nachystaný nový rap. Tomášku, běž. To mi hrozně tady kazí to video. A jak je důležité, jak profesor. No, co jsem to chtěl říct. To jsem se zamotal. Že mám nachystaný ten rap a musím natočit videoklip. Doufám, že se nám trošku už oteplí, bude to lepší počasí. To mohl vydat, nebo to vydám jako track, takže sám nevím, ještě uvidíme. A to asi všecko ode mě, já se s váma loučím. Mějte se krásně, fanfarové, přeju vám krásný pátek a víkend, užijte si ho. A sejdeme se na streamu zatím, čau. My aim name's DJ Kosk.